fotím reportážní a dokumentární, která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se to do toho rozplodilo. Fotím hlavně reportáž, krajiny a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktu. Já se jmenuji Michal Krause, fotím především wildlife a přírodu. K fotce jsem se dostal asi před nějakýma 15-17 lety. Jezdím po světě, fotím po Evropě i v zahraničí nebo v větších vzdálenostech. V Ázii, v Africe jsem byl. Můj současný proces od myšlenky k fotce je asi samozřejmě trošku jiný než u nějakého konceptuálního fotografa, protože mu předcházejí takové ryze praktické věci, jako je výběr lokality, kam pojedu, zkoumání těch možností, co se tam dá fotit, jak to bude náročný, jestli v tom daném období tam uvidím, co uvidím. Dneska vlastně víc přemýšlím o tom, jestli tam budou náhradní motivy nějaký, protože ta příroda nepřijde na povel, to zvíře se tam nemusí zjevit. Takže vždycky člověk musí být flexibilní. Takže ta příprava tady probíhá samozřejmě v této rovině. Nejsem úplně ten typ, že bych měl vymyšlený fotky dopředu, které chci udělat. Spíš se nechávám trošku překvapit tím, co ta příroda mi nachystá. Takže potom vlastně už v okamžiku, kdy je tohle vymyšlený, naplánovaný, tak pak samozřejmě samotný focení v té lokalitě, to je moment, který mě na tom baví rozhodně zdaleka nejvíc. V rámci focení se snažím ten motiv dost často rozvíjet, to znamená, leckdy se nechám, jak říkám, překvapit tím, co přijde, ale pak už na tom základě začnu pracovat a rozvíjet ten motiv dál, vracet se třeba k tomu druhu zvířete nebo hledat nějakého zajímavého chování a tak. Myslím si, že kdybych nefotil, tak bych možná za tou přírodou jenom třeba jezdil se dívat, protože si to tyhle ty setkání hrozně užívám. Je to vlastně pro mě takovej stěžejní celoživotní motiv, prostě mě ta příroda lákala od dětství. A dneska s tím fotoaparátem je to úžasnější, že kromě těch zážitků, kdy se s tou přírodou člověk potkává, tak vlastně vznikají ještě i ty fotky, které možná mají i tu moc třeba přivést lidi k tomu, aby si uvědomovali, že ta příroda nám taky může brzo zmizet a aby třeba pro ní něco dělali.